Já vám přeju krásný den z ateliéru Kepičová a dneska bych se podívala trošku podrobnějiš na papíry, protože pokud už jste začali s akvarelem nebo se rozhlížíte třeba po nějakém vybavení, tak jste určitě zaznamenali, že jsou papíry, které jsou zastudenalisované, zateplalisované a pak takzvaný rough, rough papíry. Tak ty poslední zmíněný o těch mluvit nebudu, protože ty mají jako velký zrno a používají je třeba krajináři pro takové jako expresivní vyjádření, takže já se tady dneska budu věnovat dvou papírům a to je zateplalisovaný hot pressed a zastudená cold pressed. Teda nevím, jestli je to patrný úplně na tom videu, ale já jsem teda zvolila ten způsob, že pravá strana je papír zateplalisovaný a levá strana je zastudenalisovaný. Slyšela jsem takovou dobrou takovou nápovědu, že cold pressed, jako když je vám zima, tak máte husí kůži a to samé teda jakoby připomínají ty vroubky na tom papíru, který je zastudena lisovaný. A proč vůbec jakoby točím tady to srovnání, tak důvod je takovej, že když jsem začínala s akvarelem a chodila jsem si kupovat papír, tak jediný, co mi vždycky ve výtvarných potřebách řekli, bylo, že prostě rozdíl je v tom, že ten zateplalisovaný je hladký a ten zastudenalisovaný má jakoby hrubší strukturu. Ale úplně jakoby vždycky to dopadlo tak, že jsem si na začátku kupovala ten zateplalisovaný, ten hladký, protože prostě klasicky jsme zvyklí třeba na kreslení a tak používat ten hladký papír, takže mi to přišlo tak jako přirozenější a úplně jsem jako neviděla rozdíl nebo důvod, proč kupovat třeba ten s tím zrnem. Proto jsem se teda rozhodla natočit tady to video, kde bych konkrétně chtěla ukázat, jaký je rozdíl a možná by vám to mohlo třeba ušetřit pár kaček, anebo pokud třeba si kupujete teď jenom ty zateplalisované papíry, tak by vás to mohlo třeba i namotivovat vyzkoušet ty zrnitější papíry, ty zastudenalisované. Cenovka u obou typů těch papírů je vždycky jako stejná anebo velmi podobná. Není to, že třeba zastudenalisovaný by byl dražší. Takže cena rozhodně není důvod to neskusit. A já ten dnešní pokus dělám na papírech, které jsou od stejné značky. Je to Canson Heritage, myslím, že se to čte. A jeden je teda cold a jeden je hot. Já už teda řeknu i k tomu samotnému malování, že pokud třeba jste malíři zaměřený na nějakou jako realistickou malbu a děláte třeba nějaký jako botanický malby a tak, tak rozhodně bych třeba doporučovala i ten hladký papír, protože jako z logiky věci neklade odpor a třeba když chcete fakt dělat úplně nějaký jako miniaturní tahy štětcem, tak by vám třeba ten zrnitější papír mohl dělat problémy. Ale já teda musím říct, že jsem na ten hladký papír teď nemalovala možná i několik let. A kupovala jsem ho teď jenom proto, že ho chci používat na jednu takovou akci, takže proto jsem ho koupila a napadlo mě vlastně k tomu přistoupit trošičku jako vědecky a podívat se na to i jakoby i pro mě samotnou, jaký je to rozdíl v tom v té výsledné malbě, protože tohle to jsem nikdy neskoušela jakoby malovat dvě stejné věci
na ty papíry. Tak já už budu u konce s malováním, ještě do takového zaschnutého stavu na ty první květiny domaluju taky pestíky a budem se moc vrhnout teda na nějaký detailnější prozkoumání jednotlivých těch maleb, které teď vypadají docela podobně. Tak, ale když se na to podíváme teda důkladnějiš, tak můžu říct, že ten hot papír, ten zateple lisovaný, schne mnohem díl než ten zastudena lisovaný. Takže i když je to už několik minut po tom, co jsem domalovala, tak vlastně furt mám ještě třeba u těch fialových květin nezaschnutý místa. Takže to je třeba i důvod, proč se mi dole u těch kytek smíchala zelená barva s fialovou. Musela jsem ji tam trošku odsát, protože to udělalo takovou jakoby nehezkou barvu. Takže s tím je rozhodně dobrý počítat, že když malujete na ten papír zatepla lisovaný, tak ty barvy díl schnou a můžou se vám do sebe jako zapouštět. To, co mi přijde teda jakoby výraznější rozdíl je, že ačkoliv jsem měla stejně jako namíchanou barvu, tak na tom zastudena lisovaným mi přijde ta barva jako výraznější a zároveň teda taky taková celistvější. Na tom obrázku, na tom papíru zatepla lisovaným, na kterém teď ukazuju, můžete vidět, že tam dochází k takovým efektům jako granulace, který právě asi vzniká tím, že papír díl zasychá, což u toho cold pressu není. Teď je samozřejmě otázka, jakoby co se nám líbí víc. Líbí se mi třeba, že některých ty květiny se mi teda líbí víc na jednom druhu papíru, třeba tady ten lístek na tom hot pressu se mi fakt jako líbí, protože ta barva asi jak zasychala postupně, tak to tam udělalo takový jako takový hezký přechody tý zelený, takže to zrovna se mi třeba víc líbí na tom papíru zatepla lisovaným a taky tím, že to díl schne na něm, tak tam dochází k většímu prolínání, než teď, jak ukazuju za studena lisovaný, se mi ty barvy už moc jakoby neprolnuly. No. Tak a když to ještě takhle oddálím, tak se fakt můžete číhnout po zaschnutí, jak to vypadá. Jde vidět, že na jednotlivých těch papírech jsou ty barvy jinak výrazný. Na tom cold pressu jsou ty barvy výraznější, na tom hot pressu jsou takový jemnější a je to takový víc jako organický, nebo jak bych řekla, prostě tím, že tam dochází k těm přechodům, tak to dělá takový zajímavý efekt, pro který možná třeba lidi v akvarelu i jakoby jdou. Takže pokud se vám líbí ta pravá strana, tak rozhodně zkuste papír hot press. Jediný, na co dávejte pozor, že když budete malovat nějaký barevný kombinace, který byste nechtěli smíchat, tak musíte chviličku počkat, aby vám tam nedošlo k nějakému prolnutí nechtěnému. To samé, pokud používáte maskovací kapalinu, tak jsem se jí snažila odstranit z toho hot pressed papíru a moc mi to nešlo. Takže pokud jste teda jako vyznavači maskovací kapaliny, tak bych šla do toho papíru zastudena lisovaného. Já doufám, že to dnešní video bylo užitečný. Pokud tomu tak je, tak vás poprosím o like. Napište mi do komentářů, jaký papír preferujete vy. A pokud můj kanál ještě neodebíráte, tak budu ráda i za odběr. Budu se těšit u dalšího videa. Mějte hezký dny a ahoj.